Ahoj děti, dneska vám zkusím přečíst, Jonáš si to moc přál, tuhle knížku, Deník malého poseroutky. Je to román v obrázkách, takhle to vypadá, jsou to různé zápisky. Mámě, tátovi, Re, Scottovi a Patrikovi. Tak vám to začnu číst. Září, úterý. V jednom musí být hned od začátku jasno. Tohle jsou zápisky, ne deník. Já vím, co je napsané na obálce, ale když šla máma tuhle věc pořídit, výslovně jsem jí žádal, aby koupila takovou, co na ní není slovo deník. Fakt skvělý. Ještě by mi scházelo, aby mě s touhle knížkou přistihnul nějaký pitomec a začal si myslet, kdo ví co. Slečinko, třísk na obrázku. A ještě jednu věc chci říct rovnou. Byl to mámin nápad, ne můj. Ale jestli si myslí, že si sem budu zapisovat svoje pocity, nebo co, tak se zbláznila. Takže nečekejte, že bude nějaký milý deníčku tohle a milý deníčku tamhleto. Otočíme. Další obrázek. Jediný důvod, proč jsem s tím souhlasil, je ten, že až jednou budu bohatý a slavný, budu mít na práci lepší věci, než celý den odpovídat lidem na pitomé otázky. A tahle knížka se pak může hodit. Gregory, povězte nám o svém dětství. To vám tady čtu, co je na obrázku. Byl jste vždycky tak chytrý a hezký? Tady jsou moje zápisky a teď kšá, kšá. Tady jsou ty obrázky. Jak jsem říkal, jednou budu slavný, ale zatím trčím ve škole s bandou pitomců. To se neříká. A řeknu vám rovnou, podle mě je tahle škola ta největší pitomost, jakou kdy kdo vymyslel. Kluci jako já, co ještě nezačali pořádně růst, se tady potkávají s gorilami, co by se měli holit dvakrát denně. A pak se někdo diví, proč jsou na školách takové problémy s šikanou. Byť to na mě postupovalo by se podle výšky, ne podle věku. I když na druhou stranu v tom případě by kluci jako Čira Klupta byli ještě na prvním stupni. Tak, si to takhle zadělám myší. Dneska je první den školy a zrovna teď čekáme, jestli sebou učitel už konečně trochu hodí a dodělá zasedací pořádek. Tak mě napadlo, že zatím můžu klidně psát do téhle knížky, abych nějak zabil čas. Mimochodem, dám vám užitečnou radu. První den školy si musíte dát fakt dobrý pozor, kam si sedáte. Třeba vyjdete do třídy, hodíte si věci do nejbližší volné lavice a než se zpamatujete, slyšíte učitele, jak říká. Doufám, že jste všichni spokojení s tím, kde sedíte, protože to bude vaše trvalé místo. A na obrázku. Takže v téhle třídě jsem uvíznul za Chrisem nebo Chrisem Hosím a před Lionelem Jamesem. Tady další. Jason Brill přišel pozdě a skoro si sedl vedle mě, ale tomu jsem na poslední chvíli zabránil. Sedí tady někdo? Jo, jo. Na příští hodině si sednu mezi pěkný holky, jen vlezu do třídy. A když, to by zase znamenalo, že jsem se vůbec nepoučil z loňského roku. Gregu, buď tak hodný a pošli to Shelly, jo? No jasně, hehe. Takže si posílali nějakou tajnou poštu a paní učitelce se to minulý rok asi nelíbilo. Tak zase si to zatížím. Já fakt nevím, co ty holky blbnou. V nižších třídách to bylo mnohem jednodušší. Tam prostě stačilo, aby člověk uměl utíkat nejrychleji ze třídy a všechny holky byly jeho. A v páté třídě uměl nejrychleji utíkat Ronnie McKay. Teď je to mnohem složitější. Teď jde o to, co člověk nosí na sobě, nebo kolik má peněz, nebo jestli má hezký zadek a tak. A kluci jako Ronnie McKay se nevěřícně drbou na hlavě a nechápou, co se to stalo. Nejoblíbenější kluk v mojí třídě je Bryce Anderson. Co mě fakt hodně štve, je to, že mě holky zajímaly vždycky, ale kluci, jako Bryce, otočili teprve asi před rokem nebo dvěma. Vzpomínám si, jak se Bryce choval dřív. Holky jsou smraďošky. Jo, já si nemyslím, že holky jsou smraďošky. Ale že jsem stál celou tu dobu na straně holek, to je jim dneska úplně fuk. Jak jsem už říkal, Bryce je u nás ve třídě nejoblíbenější, teda Bryce nebo Bryce, takže my ostatní se musíme nějak snažit, nebo snažit jinak. Pokud to dobře počítám, jsem letos tak asi 52. nebo 53. v žebříčku popularity, ale posunu se, protože Charlie Davis je nade mnou a ten příští týden dostane rovnátka. Panečku, to je zápisníček.
Snažil jsem se tu věc oblíbenosti vysvětlit svému kamarádovi, Rowleymu, který mimochodem bude tak někde kolem 150. místa. Ale řekl bych, že tento pouští jedním uchem dovnitř a druhým ven. Středa. Dneska jsme měli tělák, takže když jsme šli na hřiště, nejdřív ze všeho jsem se nenápadně doběhl mrknout na basketbalové hřiště, jestli tam ještě pořád leží sejr. Samozřejmě tam byl. Ten kus síra se válí na asfaltu od loňského jara. Nejspíš někomu vypadnul ze svačiny nebo tak a po pár dnech začal plesnivět a vypadat nechutně. Na tom hřišti, kde sejr ležel, nikdo nechtěl hrát. I když bylo jediné, kde byl koš i se síčkou a nejenom obroučka. Pak jednou jeden kluk, jmenoval se Darren Walsh, sáhnul na sejr prstem a tak začala ta věc se sejrovým dotykem. Je to vlastně něco jako hra na babu. Když dostanete sejrový dotyk, máte ho, dokud se vám nepovede předat ho někomu jinému nebo dalšímu. A tady asi šáhli na ten sejr. Jediný způsob, jak se před sejrovým dotykem chrátit, je skřížit prsty. Tak, další stránka. Jenže ono to není tak jednoduché pamatovat na to, aby měl člověk celý den pořád skřížené prsty. Já jsem si je nakonec zapil izolepou, aby zůstaly jak mají. Sice jsem dostal 4 ze psaní, ale rozhodně to stálo za to. Jeden kluk, jmenoval se Abel Hall, schytal sejrový dotyk koncem dubna a až do konce školního roku se k němu nikdo ani nepřiblížil. V létě se Abe odstěhoval do Kalifornie a sejrový dotyk si odnesl sebou. Doufám jenom, že s tím někdo nezačne znova. Takovýhle stres vážně už nemůžu potřebovat. Čtvrtek. Fakt dost těžko se mi zvyká na to, že je po létě a zas už musím každý ráno vstávat a jít do školy. Léto zrovna skvěle nezačalo, za což může můj starší bratr Rodrik. Z prázdnin uběhlo teprve pár dní, když mě Rodrik zbudil uprostřed noci. Řekl mi, že jsem prospal celé léto, ale že jsem se naštěstí vzbudil právě včas na první den školy. Co je? Takhle to vypadá. Možná si myslíte, že musím být pěkně pitomý, když jsem mu na něco takového skočil, ale Rodrik byl oblečený ve školní uniformě a předem mi nařídil budíka tak, aby to vypadalo, že je ráno. A zatáhl závěsy, abych neviděl, že je venku ještě tma. Když mě Rodrik zbudil, oblékl jsem se a šel jsem si dolů nachystat snídani. Jak to dělám každý den, když jdu do školy. Ale asi jsem tropil slušný rámus, protože za chvilku se přiřítil táta a začal na mě řvát. Co mě to napadlo spát se lupínky ve 3 ráno? Chvilku mi trvalo, než jsem si dal dohromady, co se to sakra děje. Když mi to došlo, řekl jsem tátovi, že si ze mě Rodrik udělal legraci a že křičet by měl na něj. Táta šel dolů do suterénu, že Rodrikovi vynadá a já za ním. Nemohl jsem se dočkat, až Rodrik sítá, co si zaslouží. Ale Rodrik za sebou docela dobře zametl stopy a táta si určitě do dneška myslí, že mám o kolečko víc. Takhle to bylo. Pátek. Dneska nás ve škole rozřazovali do čtenářských skupin. Ne, že by někdo přišel a rovnou řekl, ty jsi mezi nadanými, ty mezi slabšími, ale stejně se to pozná podle obálek těch knížek, co člověku dají. Asi někomu dali Einsteinovo dětství, anebo jak Bing strašil. Další stránka. Dost mě zklamalo, když jsem zjistil, že mě zařadili mezi nadané, protože to znamená spoustu práce navíc. Když se na konci loňského roku dělali zkoušky ze čtení, snažil jsem se, jak se dalo, aby mě letos zařadili mezi slabší. Takhle obrázek, ale máma. Máma se dobře zná s naším ředitelem, takže nejspíš zasáhla a postarala se, abych se znova dostal mezi nadané. Máma pořád říká, že jsem chytrý kluk, že se je nesnažím. Ale jednu věc jsem se od Rodrika naučil. Je dobře, když od vás lidi čekají tak málo, že pak nemusíte dělat skoro nic, abyste je příjemně překvapili. Do Rodrigu, než se vrátím z práce, zmizí to tvoje špinavé spodní prádlo ze stolu. Později. Asi bude konec pátku. I když jsem skoro rád, že mi ten plán nechat se zařadit mezi slabší nevyšel. Pár kluků, co dostali, jak Bing strašil, tu knížku, jsem viděl držet knížku vzhůru nohama a nemyslím, že to měl být vtip. Sobota. První týden školy je konečně za mnou, tak si můžu přispat. Většina lidí se v sobotu budí brzo a kouká na kreslené filmy nebo tak, ale já ne. O víkendech lezu z postele jenom proto, že už sám nemůžu snést, jak mi smrdí z pusy.
Mlesk, mlesk. Bohužel táta se budí v 6 ráno bez ohledu na to, jaký den v týdnu právě je. A vůbec nebere ohledy na to, že já se snažím užít si sobotu jako normální člověk. Vrrr. Neměl jsem co na práci, tak jsem vyrazil k Rolímu. Rolí je technicky vzato můj nejlepší kamarád, ale to se může snadno změnit. Vyhýbal jsem se Rolímu od prvního dne školy, protože udělal něco, co mě fakt naštvalo. Teď jste mi skoro spadli. Kde pak je neděle? Možná ji necháme na příště. Brali jsme po vyučování všechny věci. Rolí ke mně přišel a povídá, nechci si jít domů k nám hrát. Už nejméně milionkrát jsem Rolímu vysvětloval, že musí říkat, nechceš se u mě stavit a ne, nechceš si jít hrát. Ale ať mu to vtloukám do hlavy, jak chci, stejně to příště udělá zas. Poslední dobou se víc starám o svou image. Jenže s Rolím je to docela dřina. Seznámili jsme se před pár lety, když se přestěhoval kousek od nás. Jeho máma mu koupila knížku, která se jmenovala Jak si najít přátele na nových místech. A on přišel ke mně domů a všechny ty pitomé nápady na mě zkoušel. Čuk, čuk, řekni něco, co tě nejvíc baví. Což je to? Nejspíš mi bylo rolího kapku líto a rozhodl jsem se, že ho vezmu pod svá křídla. Je to s ním fajn, hlavně protože na něm můžu vyzkoušet všechny ty vtípky, co Rodrik zkouší na mě. Víš, že když máš ruku větší než obličej, je to známka nízké inteligence. Fakt. Chá, dostal jsem tě plác, ale mám teda nízkou inteligenci. Já se mrknu ještě jednou. A tady je pondělí a to bychom nechali na příště. Takže se loučíme a brzo další čtení. Ahoj.